Dobrý den, v dnešním krátkém videu si rozebereme nic jiného než grow. Je to velmi jednoduchý to rozebrat, stačí si vzít hasák nebo nějaký jiný kleště a tento kroužek na závitu povolit. Já už jsem to teda udělal, takže mám k dispozici pouze jednu ruku, když natáčím telefonem. Tak, tady vidíme těsnění, já jsem to tam našroval teď blbě. Tak, a potom se to takto zamáčkne. Takhle vyskočí tady ta plastová krytka. A tady už jsou vnitřnosti. Tady je chladič na bezdrátovou kartu. Zdrátovou kartu máme tady. Ta karta zase je nic moc, je malinká. Takže ty parametry asi nebudou nějak valný, třeba oproti klasické kartě. I když vlastně klasická karta je skoro stejně velká, ale větší je 711, ta integrovaná karta. Tak, tady vzadu je samozřejmě konektor. Ještě furt z plechu, není z plastu. Možná se počkáme i někdy plastu. Tady potom máme tlačítko pro reset. Tady máme ten piezozvukový pípák. A to je asi zhruba tak vše. Vlastně nic v tom není. Já jsem teda velmi zvědavý, jak vevnitř by vypadal konkurenční bullet, protože ten je ještě užší, menší a nechápu prostě, jak může mít údajně dobrý vysílací parametry, jak mnozí lidi tvrdí. Takže to opravdu nechápu, když je menší, protože tohle je pro mě malý hodně. Tak jo, takže to je všechno a zase někdy na viděnou.